Krásný dobrý den, dámy a pánové, ahoj, já vás zdravím, vítejte u dalšího dílu naší kariéry Severan, díl číslo 35, pokud se napadu, je tady Henrik Jensen opět, který dneska bude hrát mistrovství Evropy. Sezona skončila, Henrik obhájil s Atletico Madrid titul ve španělské lalize a taky poprvé v životě vyhrál Ligu mistrů a vlastně se poprvé v životě podíval do finále Ligy mistrů. Dneska nás tady čeká speciální díl, pojedeme kompletně celé euro, takže je na co se těšit. Ještě než na to vrhneme, tak bych vám chtěl všem poděkovat, že se díváte. Chtěl bych taky poděkovat za to, že sledujete tady ty díly a chtěl bych poděkovat všem permanentkářům, kteří drží permanentky a teďko na obrazovce primárně těm, kteří drží permanentky do VIP lože nebo do Skyboxu, děkuji moc za podporu. Pokud se vám dnešní díl bude líbit, nezapomeňte dát like, taky odebírat můj kanál, též psát do komentářů, povolit si oznámení, ať víte, že vychází nové díly. Klidně se připojte na Discordu, sledujte mě na Instagramu a pokud mě chcete podpořit úplně nejvíc, kupte si permanentku. A teď už dnešnímu dílu. Jak jsem tady zmínil, dneska nás čeká mistrovství Evropy, euro, na které jsme se kvalifikovali, zaplať pámu za to a super je, že Henrik Jensen se už dostal do základu. Byly tam přáteláky, které jsem vlastně odehrál mimo kameru, tak abych Jensena dostal do základu, což si plně zaslouží. Takže na euro bude hrát. Je to čistě severská skupina, opravdu naprosto tak to bude takový bojovný fotbal, protože spolu s námi tady s Norskem je ve skupině ještě Island a z ostrovů tady máme Skotsko a Wales, takže opravdu bojovná severská skupina. Ve skupině B, ta je hustá, tam je Belgie, Německo, Dánsko a Finsko. Silná skupina, velice silná. Skupina C, Anglie, Francie, Rumunsko, Ukrajina. Skupina D, Španělsko, Nizozemsko, Česká republika, Rakousko. Tam jsem zvědavý na Čechy, protože ta skupina je brutálně těžká. Jenom pro připomenutí, takový krátký jenom závan zpět do kvalifikace. My jsme se kvalifikovali na Euro z druhého místa za Anglií, kdy jsme skončili o pouhý bod druzí a vyřadili jsme Řeky, Maďary a Rusy. Kdybyste se na to podívali, kdybychom teoreticky skončili první, tak bychom dneska hráli s Francií, Rumunskem a Ukrajinou. To by byla asi možná koukatelnější skupina, kde bychom asi byli jedni z favoritů. Tady těžko říct, to bude opravdu velký boj. Ale dost keců, Henrik Jensen nebude bojovat pouze o úspěch na Euro, ale taky určitě bude chtít bojovat o korunu krále střelců bez pochyby. Tak se na to pojďme zvesela vrhnout. Ještě se můžeme sami podívat, nebo můžete se tady se mnou podívat na sestavu Norů. Jak jsem říkal, že norský národák vlastně není vůbec slabý, tak tato sestava to jenom potvrzuje. Vidíte, že samozřejmě v útoku konečně po těch letech společně budou nastupovat Henrik Jensen a Erling Haaland. Podle mě na Euro není silnější útočná dvojice. Záloze bude Seide, Odegaard, Berge a Evjen. Obrana Meling, Ayer, Estigard, Pedersen a zbráně Claesson. Já myslím, že asi největší mezera je na pozici brankaře. Tam je to opravdu nejslabší a levý obránce Meling, jinak to není vůbec špatný, no a samozřejmě čím vyzete dopředu, tím silnější tým je. Je to tady! Je tu opět mistrovství Evropy, už jsme ho jednou hráli, došli jsme do osmi finále, kde jsme vypadli, to bylo úplně na začátku Jensenovy kariéry, kdy se dostal do národňáků. Potom jsme se nedostali na mistrovství světa, jsme se nekvalifikovali, které bylo. A dnes tady znovu Euro. Myslím, že Jensen nastoupil na Euro, když hrál třetí rok, myslím, tuším, že to bylo, teď si nejsem jistý. Nicméně první zápas s Islandem. Pochopitelně nás čeká velký boj a hnedka potřebujeme získávat body.
Vzhledem k tomu, že ve FIFA je to asi zabagovaný, jakmile hrajete za hráče, tak vám to ani nepouští, jim není nic, tak veškerý zvuk, který vám tam dodávám, je potom externě, že není to ze hry. Tady sestava soupeře, Gunnarsson v bráně, Samsted, kapitán Ignason, Leifson, Torkelsson, Baldursson, Gudmundsson, Johannesson, Sigurdsson, Nordahl a Berntsen. Tvrdí toho, že tady neproti nám dneska nastoupí. Sestava tady samozřejmě jedna ze hvězd, Erling Haaland. Společně s Henrichem Jensenem jdou na to, přihrávají si hnedka v úvodu a jdou do boje. Haaland přihrál Jensenovi, Jensen do kraje Evienovi. Evien na Jensena, tady je Haaland, který dává Evienovi, krásná akce a je to gól! Norský národák teďkon vymíchal obranu Islandu a první akce Noru na tomto euro končí gólem a vzhledem k tomu, že hraje ve skupinu A první zápas, tak je tohleto i první gól eura, já bych se nedivil, kdyby tohle byl nejrychlejší gól eura v historii, protože v prvním zápase, že by padl takhle rychlý gól, to snad ani nevím, Evien to trefil skvěle, tady gólman už byl hodně zatlačený do brány, jak se přesouval, ale ta Haalandova přihrávka po tom, jak mu Jensen nahrál, byla neskutečná. A teď chyba. Islandané jsou od úvodu rozhození. Jensen získal balón pro Haalanda. Haaland pálí! A Gunnarsson musel předvést skvělý zákrok. Tak Norové vlítli do eura jako neřízená střela. A ukazují od začátku, že nenadarmo jsou favorizováni na jednu z medailí. Jensen si poradil, nahrává Bergemu, Berge Evienovi, Evien, Jensen, opět akce, Jensen a minul bránu, no tak to je vstup Norů, neuvěřitelná mašinerie se rozjela na Islanďany. Ta druhá Jensenova rána už byla trošku asi špatně provedená, ale já už jsem chtěl zakončovat, říkal jsem si, co už. Haaland na Jensen, ale Jensen už byl ve stoje, tady je Pedersen, ale bohužel nepřihrál, až teď je tady přihrávka na Jensena, který se snaží ještě odřít balon v hřišti, nadává skvěle Haalandovi a je to 2-0 Erling Haaland, Haaland. A je to 2-0, no tak to je neuvěřitelný vstup, opravdu Norové se s tím nemažou, Islanďany nešetří a jestli se Islanďané ho nemdechle neprobedou, tak tady dostane hrozný debakl, Jensen to udělal skvěle. Přehodil si ten míč, skvěle nahrál Haalandovi, prudká přihrávka a Haaland pouze ťuknul do toho balónu a poslal ho kolem Pedersena do brány. Tak to, co teď předvedl Jensen, to byla fotbalová nádhera. Haaland posílá další přihrávku na Jensena a skvělý zákrok Gunnarssona. Za prvé skvělé zakončení Jensena. Skvělá přihrávka Haalanda a skvělý zákrok gólmana, to byla akce ze všech stran nádherná. Tady se ukazuje, proč je euro, nebo by to si tak krásné, ten nejlepší fotbal na jednom místě. Tohle byla obrovská škoda, že není Jensenův gól, první na tomhle šampionátu. Teď se Jensen zapojil do bránění a získal balona Odegaarda. Haaland přihrává právě Jensenovi. Jensen vrací Haalandovi, tady ta dvojka vepředu je smrtelná, tady je Evien, Evien a opět skvělý zákrok golmana, ještě Jensen a další skvělý zákrok golmana. No tak to je neuvěřitelná sprcha, která se valí na Island, Jensen se s tím nepádal, skvěle to trefil. Ale Gunnarsson snad už třetí fenomenální nebo čtvrtý fenomenální zákrok nebýt jeho, tak už je to 4-0 klidně. Island vůbec nemůže chytnout tenhle zápas. Neskutečné, Islandané jsou úplně mimo. Jensen posílá balón na Eviena a zase Gunnarsson, to snad není pravda. Jak mi Haaland v těch zápasech vždycky přišel nevýrazný, protože jsme s ním vždycky hráli znovu chvilinku, většinou jsme ho střídali, nebo už jsme šli do hry, když byl unavený. Teď hrajeme opravdu v základu s ním a to, co se děje, je neuvěřitelné. A nebýt Gunnarssona, tak Island už je zralý na ručník. Teda on, že na ten ručník zralý, teda jen tak mimochodem teď. Ale Gunnarsson ještě drží v jakés také z naději. Teďkon rozehraný roh nakrátko přes Jensena, Odegaard, Haaland. Jensen
přihrává Evjenovi, ten na Bergeho. A ještě na Evjena a ten se netrefil, bohužel. Opět Gunnarsson lapí balón. I když Gunnarsson už dostal dva góly, zatím jednoznačně mužem zápasu. Tady opět Jensen procházející defenzívou a opět to není gól, skvělý Gunnarsson. To už není možné snad. Ještě Jensen, skvěle to rozehrál, zase to není gól. Sejde ho, zastavil Stempstead, Jensen. Berge, Jensen, ale tahle přihrávka nebyla dobrá od Bergeho, tohle neměl Berge přihrávat hnedka zpět. A jde dopředu Island, pozor. Poprvé Island na naší polovině v nastaveném čase prvního poločasu. Jde Island dopředu a výborně Østergaard a tohle už zvládneme. První poločas pravděpodobně skončí 2-0, ale jenom díky Gunnarssonovi, protože jinak to mohlo být snad 7-0 po první půli. Neskutečná jízda Norska v tomhle zápase. Tady vidíte sami statistiky. 12-0 na střely, 67-33% držení balónu a Gunnarsson měl 4 zákroky. Ne, to nejsou zákroky, pardon. Tady 6 zákroků, už to vidím, tam je totiž dvakrát zákroky. 6 zákroků, takže 8 střel letělo na bránu a 6 jich Gunnarsson chytil. A všechno to byly gólovky. Haaland vyhrál lavíckový souboj, tady je balon na Jensena, Jensen přihrává, skvělá akce a stečovaná rána, která jenom trefila Gunnarssona. Další pěkná příležitost dorů a škoda, Jensen se nemůže prosadit, ale opravdu se snaží. Teď přihrává Haalandovi, Haaland mu vrací, ale to Jensen nečekal a bohužel dochází ke ztrátě balónu. Jensen rozehrává do strany, dobrý balón, tady je Sejde, který ale přichází o míč, to je zbytečná ztráta, místo toho, aby tam kličkoval, má to nahrát, poslat to do vápna na dva snipery, který tam čekají na svou kořist. Další akce, opět jdeme dopředu, tady Odegaard, který přidává Jensenovi, Jensen to zkouší znovu na Sejde, ho dává mu další šanci, naloží dobře s balónem, Sejde tentokrát posílá centr, ale poslal ho nepřesně a dochází opět ke ztrátě balónu. Bohužel Sejde nehraje úplně dobře na té levé straně, to jsou zbytečné ztráty a tady už je Samsted, který postupuje dopředu, tak že by už došlo k prvnímu zakončení Islandu. Vypadá to, že ne, podívejte se na tu zoufalost. Jensen tady teď prochází středem hřiště. Jensen dostal ještě nahrávku na Haalanda, ten přihrává Bohinenovi, který je teď nově na hřišti, tady je Evjen. Šance Haaland, břevno! Ještě Jensen. Udržel balon, přihrává Sejde mu, Sejde Bohinenovi. Tady je Meling, tady je Bohinen a tady Jensen se snaží něco vymyslet, ale byl zblokovaný, bohužel, nebylo z toho nic. Vypadá to, že bychom ten balon ještě mohli získat, podařilo se, ale ta hlavička byla jenom na Baldurssona. A tím to končí i pro Island, který se nedokázal dostat opět dál a zhryde Erling Haaland a já myslím, že i Jensen řekne o střídání, protože budeme potřebovat další síly. A nemá smysl Jensena dál hrotit vepředu, tady ten zápas je rozdaný dobře a Haaland s Jensenem si můžou odpočít do další mače. Gol z toho nebyl, ale to nevadí. To utkání nakonec skončilo 2-0 a vidíte sami, jaká drtivá, masakrální převaha to bylo. Byla 16-2 na střely, to je neskutečný. Island odešel ještě s hodně čistým trikem tady z toho zápasu. Tak máme tady za sebou první utkání. A pojďme si to trošku rozebrat, jedná se o Euro, pojďme si ho užít, je to speciální díl na závěr sezóny, tak si to pojďme trošku celé rozebrat. A první utkání tady celého turnaje odehrál Norsko s Islandem, kdy tady Norsko vyhrálo 2-0. Druhý zápas z této skupiny odehrál Wales se Skotskem, Wales tady v tom vyrovnaném zápase vyhrál 3-2 a nakročil k postupu, tím pádem my teď vyhráme s Walesem, takže by to teoreticky už mohlo být zápas o postup. Uvidíme, jak dopadne ten druhý zápas Skotsko-Island. Skupina B, tam podle předpokladů mají nakročeno k postupu po prvním zápase Německo a Belgie. Němci porazili ve svém prvním utkání Finy 2-1 a Belgičané zvládli svůj zápas s Dánskem 1-0. Těžký soupeř, tady opravdu Dánové si myslím můžou ještě promluvit, uvidíme, jak to celé dopadne.
Skupina C, tady trošku překvapení. Francie si poradila s Ukrajinou 2-0, to se asi dalo čekat. Nicméně, co jsme asi nikdo nečekali, je to, že Rumuni porazí Anglii 2-1, a to je zásadní zárad pro celou tuto skupinu. Anglie je tým, se kterým my jsme hráli kvalifikaci, která nás obod předstihla. A Rumuni do tady té kvalifikace stoupili skvěle a dali dobrý základ tomu, aby se jim dařilo tady v té skupině. Tak uvidíme, jak se bude vyvíjet skupina C. No a skupina D, která nás zajímá také, kde jsou Češi, tak ti prohráli svůj první zápas ze Španěly 2-1. To se asi trošku dalo čekat, oni budou muset zkoušet bojovat s Rakušany a Holanďany o postup. Nicméně vyrovnaný zápas a má to potenciál. Druhé utkání, jediný zápas, který skončil bez gólu, 0-0 Rakousko-Nizozemsko. Takže tady v té skupině to nejlépe rozjelo Španělsko, tak uvidíme, jak to celé dopadne. To bylo tady úvodní kolo a teď už se jdeme podívat na druhé zápasy, co se naší skupiny týče. Jedná se o naše utkání s Walesem a potom o utkání Skotsko-Island. Jdeme na to. Je to tady další utkání, tentokrát nás čeká opět severský soupeř, ale tentokrát ostrovu bude jim Wales. Wales bude velice nebezpečný, jsem sám zvědavý tady ten zápas, jak to dopadne. Ale pokud bychom vyhráli, už budeme velice blízko postupu. Jak vidíte sami, zápas není vyprodaný, hraje se na neutrální půdě a nepřišlo za stolik diváků, což se mi líbí, že ty zápasy nejsou všechny narvaný, to je super. Na druhou stranu je to euro, aby asi narvaný být klidně mohlo. Nevím, jestli to jsou nějaký v úzovkách koronavirový opatření, ale tady už se stává Wilsu, Ward, Kabango, Bepam, Williams, Huggins, Moss, Levitt, Johnson, Wilson, Matondo a Davies. Brání tady Ward, to bude muž, který dneska bude stát proti té mašinérii útočné Norů. A uvidíme, zda se Erling Haaland nebo Henrik Jensen prosadí, primárně samozřejmě Henrik Jensen, kterému jde o to, aby vstřelil svůj první gol na turnaji. Haaland už ho dal, dalo je Evian, ale samá pozitiva samozřejmě, ale pojďme i trošku negativně. Chtělo by to určitě, abychom byli efektivnější zakončení, protože ze 16 střel dát pouze 2 góly je velice málo, jasně, likvidoval nás gólman, ale i tak, je to málo, to by se nám mohlo vymstít. Tak pojďme dneska rozsakat Wales. Jensenova skvělá přihrávka, nasejde ho do běhu. Sejde Jensen a je to gól! Henrik Jensen dává svůj první gól na euru, nebo na letošním euru takhle. A otevírá skóre utkání proti Walesu. Opět jsme do toho vletli velice aktivně. Jensen přihrál Sejdemu, kterému docela dlouho trvalo, než přihrál. Nakonec přihrál mezi stopery Walesu, kteří udělali obrovskou chybu. Vidíte, že Jensen, Haaland a Evian stojí ve vápně nehlídaní. To určitě nechcete tohoto dopustit. A Wales to dopustil. Jensenova fantastická nahrávka na Odegaarda. A Odegaard to nezvládl. Ježíši Kriste, to je škoda. Jensen tedy přihrává Haalandovi, Haaland Jensen vyvrací, ale bohužel ta přihrávka, ty zpětné přihrávky od Haalanda nebo i od Eviena třeba, nejsou úplně dobré, nejsou přesné, jsou takové rychlé a na metr a hrozničko se zpracovává Jensenovi. A pozor, tady je šance Walesu, Davies a dává gol. To je to, co jsem říkal, tohle bude naše slabina, brankář Claesson si myslím, že tohle to měl chytit. Wales úplně jednoduše vyrovnává na 1-1. Jednoduchá akce, přihrávka za obranu a tohle to by Claesson měl mít, to nebyla žádná velká pumelice, nějaké dělo, Davies to dost podebral a tohle by náš brankář měl zlikvidovat, to se na mě nezlobte. Bohužel 1-1, začínáme od znova. Teď kombinace norského národňáku, tady je Sejde, teď přidává Jensenovi.
Jensen zkusil sám, ale jeho střela byla zblokovaná. Teď je Jensen v bloku, ale dokázal se to ještě dostat. Odegaard, tady je Haaland. Haaland! Škoda. Jensen tady teď přihrává do akce Pedersenovi, ten nahrává Jensenovi a obránce ve skluzu zblokoval Jensenovu ránu. Obrovská škoda. Jensen získává balon pro Haalanda. Haaland nahrává, ale úplně nesmyslně zase Jensenovi do pozice, kdy Jensen teprve zbíhá kolem obránců. Ta přihrávka přichází hrozně brzy, to takhle nemůže Haaland nahrávat. Tady Jensen, jehož vychytal Ward. Teď je to takové dost bojovné z obou stran. Nikdo nechce úplně udělat chybu, ale nedaří se nám vytvořit si nějaký tlak, ale ani se to nedaří Velšanům. Je to takové hodně na půl hřiště, ale už se překlopilo ten zápas do poslední pětiminutovky. A teďkon Jensen dobře zabojoval, získal balon pro Haalanda. Teď možná bychom mohli mít nějakou poslední šanci. Jensen přidává Haalandovi, Haaland ještě kombinuje a tohle to je ale obrovská zbytečná chyba, která nás připravila o útok. Úplně zbytečně, nesmyslně vyhozený balón. A to už nestihneme nic bohužel, protože tohle to teďko naši spoluhráči zahodili. A rozhodčí ukončí za chvilku zápas. Nechává teda ještě Velšany dohrát, což nám by neudělal nikdy. Už se hraje třetí minuta nastavení, stále Velšany můžou hrát a teď se tady získá balón a bude konec. Je to tak, bohužel ztráta s Velsem, remíza 1-1. Bohužel teď se ukazuje, že neúplná kvalita v bráně může znamenat ztrátu dvou bodů a to se přesně ukázalo. To byl zápas, který jsme měli vyhrát. Bohužel jsme ale potom odešli v záloze. Záloha začala hrát hodně slabě. A následně tady ještě inkasovaná branka a bohužel Jensenův gól nestačil na výhru. A jak vidíte sami, naprosto trestuhodné, prostě vyhráli jsme na střeli 6-1 a Wales té jedné jediné střely, která ani nebyla nějak úplně extra nebezpečná, dal gól a získává tak bod. Co je v úzovkách pozitivní, je to, že i druhé utkání mezi Skotskem a Islandem skončilo 1-1, což znamená jednu jedinou prostou věc. Island už nás nemůže přeskočit, i když vyhraje svůj poslední zápas. Nejde to. Nám tedy na absolutní jistotu postupu stačí remíza 1-1 se Skoty. V takovém případě bychom postoupili. A v případě porážky záleží, jak by dopadlo utkání Velsu s Islandem. Takže Skoti nás ještě můžou přeskočit, pokud by nás porazili, tak by šli před nás na vzájemné zápasy. No a samozřejmě pokud by vyhrál i Wales, tak končíme. Takže není hotovo, ale připraveno to není špatně. Oba dva zápasy skončily tedy 1-1. Ve skupině B tam už je trošku jasněji. Tam už má jistotu postupu Belgie, která porazila v druhém zápase Finsko 2-1. No a kdo nemá jistý postup je Německo, které remizovalo s Dány 1-1. Má teda se jim 4 body a Dánové se tady ještě před Němce mohou dostat. Kdo už je ze hry definitivně venku, je Finsko, které zatím nezískalo ani bod a má tak jistotu, že už nepostoupí dál, může maximálně skončit třetí. Ve skupině C ta situace je velice vyrovnaná a zatím nejlépe na tom je Francie ze 6 body. Francie teď dokázala porazit Rumuny 2-1, kteří překvapili Angličany v předchozím zápase. Takže Francie už má jistotu postupu, protože porazila Rumuny, porazila Ukrajinu. Takže by mohla nejvíc skončit druhá. Druhá je momentálně Anglie, se 3 body. Vypadá to, že se tady nehraje na vzájemný zápasy, ale na skóre, což je trošku zarážející. Měla by se hrát na vzájemný zápasy. Takže Anglie před Rumuny. No, takže se hraje na skóre, tak pozor. Ačkoliv z Rumuny prohrála, to je trošku hloupost. Nicméně Angličani vyhráli svůj zápas 3-1 s Ukrajinou, takže jsou zpátky ve hře. Než to Ukrajina, ta už šanci nemá. No a ve skupině D se vzepjali k boji Češi, protože dokázali porazit Holanďany 2-1 a zatímco Rakušané prohráli se Španělskem též 2-1, tak Češi se dostali na druhé místo a v případě, že by dokázali remizovat, kdyby porazili Rakušany,
postupují dál určitě. V případě, že by remizovali z Rakušany, tak pokud Španělé porazí Holanděny, též postupují. Takže Češi to mají rozhodné dobře. Je jediná jistota je, že Češi už nemůžou skončit poslední. Vlastně můžou, v případě, že by Rakousko porazilo Čechy a Holanděni porazili Španěly, tak by skončili poslední. Takže tam je těch variant ještě hodně. Nicméně, co se naší skupiny týče, ono je to jasné. Já bych se na nic nespoléhal a šel bych porazit Skoty. Je to tedy třetí a poslední zápas základní skupiny naší skupiny na Euro. Skupina A, Norsko, Skotsko, které rozhodne o tom, jak tady ta skupina dopadne. Takže jdeme na to, i tady rozhodnutí, naše sestava vypadá, že je stále stejná, v bráně tady Claesson, který si připsal ten nešťastný zákon v tom předchozím zápase. V obraně tady Meling, Ayer, Østigard, Pedersen, záloha, Schelderup, tak to je změna, Berge, Manversk a Evian a v útoku Haaland a Jensen, to znamená dneska změna na postu levého záložníka, tak uvidíme, jak se bude dařit tomu Hochovi. Tam je pravda, že to bylo takové slabší trošku. No a proti nám tedy Skoti. Skoti, další tým ze severu, který se tady s námi utká. To takové dost nefotbalová skupina. Obraně tady Nisbet, obrana Ramsey, McKenna, Portus, Robertson. Pak je tam Tierney, McTominay, záloze Ferguson a Turnbull a v útoku Adams a Joseph. Takže vítří relativně známí hráči. Jdeme na to, třetí zápas základní skupiny A je tu. Jensen, který byl faulovaný ve vápně po rozehrávce, nakrátko to zkusil sám a McKenna ho sfauloval naprosto jednoznačně při zakončení. A je tady pokutový kop a Jensen tak může hned v úvodu ve 12. minutě, no to už není moc úvod, otevřít skóre a poslat Nory do vedení. Já myslím, že nebudeme nic vymýšlet. Pošleme to doprava, nám to tam většinou padá. Jak vidíte sami, změnil jsem náběh Jensena na ty penalty. Tak uvidíme, jestli mu to přinese štěstí. Henrik Jensen! A je to gol! 1-0! Henrik Jensen otevírá skóre, i když golman vystihl směr. Jensen to trefil perfektně. A Norové vedou po třetí za sebou 1-0. Jednou z toho budou vítězství 2-0, jednou z toho bude remíza 1-1. Tak doufáme, že tentokrát to bude podobné jako v tom prvním mači. Jensen si dlouho nabíhal. Golman vyskočil perfektně. Ale Jensen do toho dal takovou razanci a tak dobře to umístil, že to šlo mimo kompetence brankaře Skotů. A Norsko tak vede 1-0 a to je asi úplně to nejideální, co se může stát. Druhý gol Henrika Jensena na tomto šampionátu. Jenomže Skoti se nevzdali a hnedka se vrali do útočení a 4 minuty potom, co jsme dali gol, tady byla ruka ve vápně. Já jsem si říkal, tyjo, snad se to nepískne, ale ta byla tak viditelná, že to nešlo. Ayer tu ruku dal úplně od těla. Bohužel naprosto přesně posouzená ruka a Claesson tak může vykoupit se za ten předchozí zápas, kdy díky němu jsme nevyhráli a může teď zakročit proti penaltě, nezakročil, Ferguson vyrovnává na 1-1. Bohužel. Takže pokud to vykop na obou stranách, jeden za faul, druhý za ruku, ale není se nad tím rozčilovat, ta ruka byla naprosto evidentní a jasná. Vůbec není nic co řešit a Skotové vyrovnávají prakticky okamžitě. Teď to je ale balon na Jensena a Jensen minul!
tohle to muselo být o kousek tady, jak Jensen už byl v takovém záklonu a to trošku podebral a jenom těsně přestřel břevno. A pozor na Adamse a Claessonův zákrok, podle mě první zákrok na šampionátu. Podle mě tohle byla reálně první střela, která letěla na bránu a Claesson ji chytil. V tom prvním zápase do sítě neletělo nic. V tom druhém jedna rána, kterou pustil, tady taky, kterou pustil a teď zákrok. To je dlouhá přihrávka na Jensen, Jensen mají problémy to stínou na hřiště, ale stíhá. Dobře to rozehrál, ještě na Pedersena. Pedersen vrací Jensen, tam je Haaland ve vápně, dostává přihrávku, ještě na Bergeho. Tady je Melling. Melling, Jensen, gól! Henrik Jensen dává gól a Norové opět vedou. Dobrá kombinace, třetí gól Jensena na šampionátu, druhý gól v tomto zápase. Tohle bylo pěkně sehráno, Jensen si tady našel místo na, prakticky na penaltě. A z první to trefilo fantasticky. Vedeme 2-1, výborně. Jsme zase o kousíček blíž postupu. Jensen přidává Haalandovi, Haaland pálí a je to gól! Erling Haaland to trefil fantasticky a Norové vedou už 3-1. To je přesně ono, tady ty dva, Jensen výborně udržel balon mezi třemi hráči, přihrál Haalandovi na hranici pokutového území a podívejte se na to, jak to tenhle střelec trefil. Nádherně do víka, že se to odrazilo od dřevna. Jensen si připisuje druhou asistenci tady na tom turnaji, po druhé Haalandovi. A pozor! Tohle byla nebezpečná raná, Claesson to chytil se tedy, protože ho to trefilo. Tohle bylo málem snížení na 3-2. Skoti rozhodně nic nevzdali, samozřejmě trošku se otevírají vrátka do jejich defenzívy. Tady už pádí Jensen, který posílá balon na levo, ale do offsideu, škoda. Tohle to si měl náš spoluhráč pohlídat, Jensen přihrál dobře a bohužel nepohlídáno. Opět Jensen nahrává Haalandovi. Ten teď trošku nepochopitelně volil dost prazvláštní centr, místo toho, aby to buď to narval do brány, nebo přihrál normálně. A nějakých 25 minut do konce stále vedeme o dvě branky, vypadá to dobře, ale chtělo by to už udržet. Tady opět Jensen! A minul! Teď bude z toho hat-trick, Jensen si řekne o střídání. Což už nejde, safra. Teď on asi trenér chce vytřídat třetího hráče. Jensen to zkusil. Proč ne? Tohle byla dobrá pozice, ale netrefil to ideálně. No a tady to třetí střídání, ne, tak ne. Tak už asi byly tři střídání. Škoda, chtěl jsem už Jensena posadit na pozdních 10 minut. Ať si odpočne. Tak ho neposadíme, tak aspoň zabojeme o ten hat-trick. Postup máme prakticky jistý. Dám tady seběhl spoluhráč, kterému tykom přihráme, jakmile se trošku uvolnil prostor. Ten posílá balon do vápna, tam si naskakuje Jensen, gól! Jensen dává gól hlavou a hlavou završuje hat-trick. Tady trošku ukázka toho, že to bylo hlavou, tak na hlavu hezky se postavit. Protože to není Jensenova obvyklá parketa, ale tady to stačilo. A Skoti už vidí, že na Euro končí. Dál nepůjdou, dál půjde Norsko a to z prvního místa a naprosto zaslouženě. Tady ještě jednou Jensen, tady explozivní sprintem překonává jednoho stopera, žene se přes druhého. Centr je do vápna na nabíhajícího spoluhráče a ten centr bohužel nebyl přesný a Nisbet tak sbírá balón. Škoda, tohle to se Jensenovi úplně nepovedlo, ta závěrečná fáze. Nicméně může být spokojený, jeho tým vyhraje druhý ze tří zápasů v základní skupině. Plus jedna remíza, je z toho postup.
Jensenův hat-trick, což ho hodně posune v boji o nejlepšího střelce mistrovství Evropy, jde si pro balón, díky kterému ten hat-trick získal. A spokojeně může s svými spoluhráči oslavit postup do osmifinále a čekat na svého soupeře. Tak, na koho můžeme narazit? Pojďme si shrnout základní skupiny, které jsou tady ukončeny, kdo postoupil, kdo končí, jak to bude všechno vypadat. Takže my jsme tady porazili Skoty 4-1, je to jasné, naprosto jisté první místo. Island remizoval s Walesem 2-2, což byl výsledek, který stačil Walesu na postup, takže dál jde Wales s 5 body. A s mistrovstvím Evropy se loučí tedy Island a Skotsko, které získalo pouhý 1 bod za remízu s Islandem. Skupina B, ta nás zajímá hodně, protože pokud se nepletu, tak bychom měli hrát s tím, kdo postoupí ze skupiny B. My jdeme tady do osmifinále, pak jsou 4 skupiny, jdeme tady rovnou do čtvrtfinále a já mám pocit, že to je A, B a C, D. Takže Němci vyhráli tuto skupinu ze 7 body, když porazili v posledním zápase Belgičany. Druhá skončila právě Belgie se 6 body, to se trošku obávám, že bude náš soupeř. No a třetí skončilo Dánsko, které v posledním zápase porazilo Finy, ale tam už o nic nešlo, už bylo pouze o umístění. A Dánové tady třetí, Fini čtvrtí. Skupina C, tam tady to nakonec dopadlo podle očekávání, byť Rumuni kousali, přátelé. Anglie postupuje, protože porazila Francii. To byl výsledek, který jsem nečekal a Angličané tak díky tomu se katapultovali na první místo. Druhá tedy Francie ze 6 body, která v posledním zápase tedy prohrála právě s Anglií. No a Rumuni ze 6 body, ježišmarja, co se mi to stalo. Tak, Rumuni ze 6 body tady nepostupují nakonec, protože sice vyhráli poslední zápas s Ukrajinou, ale vás jim zlomila ta porážka s Francií, protože mají vlastně společně s Francií úplně stejné skóre. Oba dva mají 3+1 nebo 3-1, 3 vstřelené branky, 1 inkasovaná. No a tady už tím pádem rozhoduje vzájemný zápas. No a to měla lepší Francie. Takže to, že Anglie porazila Francii, tak Rumuny poslalo domů, i když Rumuni získali 6 bodů v jiných skupinách. Stačilo klidně i 5 bodů na to, abyste postoupili. Tady ne. No a skupina D, velká radost pro nás, fanoušky českého fotbalu. Dále samozřejmě Španělsko, které po těch dvou výhrách remizovalo s Holanděny 1-1, má tady 7 bodů. No a Češi zvládli svůj zápas s Rakušány a vyhráli 2-1. Mají tady 6 bodů za 2 výhry a 1 porážku a postupují do čtvrtfinále, kde by tady měli hrát s Anglií. Je to tak, takže čtvrtfinále Norsko-Belgie, Anglie, Česká republika, Německo-Wales, Španělsko-Francie. Myslím si, že asi největší souboj je Norsko-Belgie, Španělsko-Francie. Jinak do semifinále se dá očekávat, že postoupí Anglie a Německo. Takže to jsou základní skupiny za námi. Loučíme se tady s Islandem, Skotskem, Dánskem, Finskem, Rumunskem, Ukrajinou, Nizozemskem a Rakouskem. Největší překvapení je konec Nizozemska určitě, to se určitě nedá vůbec polemizovat, taky boj o Rumunska o postup a jinak žádné další větší překvapení tady v tom turnaji zatím nepřišlo. Jdeme na to, jdeme se posunout do čtvrtfinálových bojů. Je tady zápas, který rozhodne o tom, zda tohleto euro bude aspoň úspěšné nebo ne, protože Norové určitě chtějí určit na medaile a to znamená přijít se čtvrtfinále, jenomže v cestě bude stát silná Belgie. No, je to jeden z těch těžších soupeřů, které jsme mohli dostat, ale nedá se nic dělat. Tady naše sestava zpět se vrací do základní sestavy Seide místo Schelderupa. Celkem asi ve finále pochopitelná změna, jinak v té sestavě není vlastně vůbec žádná změna. Až na golmana, dneska je bráně Lund. Náš trenér dělá velkou změnu na čtvrtfinále na pozici brankaře, opravdu tam to teklo hodně v bráně, tam byly velké problémy. Tak doufám, že Lund bude schopen zastat kvalitní golmanský post, protože to opravdu potřebujeme, protože Belgičané budou určitě nebezpečnější než naši předchozí soupeři. Vidíte známé tváře, samozřejmě Van der Voort v bráně, velký talent,
belgického fotbalu, stejně jako Franks, Tielemans, to jsou velcí talenti belgického národního týmu. Jinak je doplní ještě Moro, Bornvo, Bornov, Teate, Zaruri, Oyen, Dimata, Ait El Hai, to se ani dá číst jména. To jsou typický Belgičani vyloženě všechno. Jak už jsme od norského národňáku zvyklí, okamžitě jde dopředu a Van der Voort skvěle vyběhl a sebral Jensenovi balón z kopaček. Dobrá přidávka na Jensena, gól! Henrik Jensen otevírá skóre tohoto čtvrtfinále. A Norsko vede nad Belgií 1-0, tohle byl fantastický pas. A takhle nechat volného nejlepšího střelce šampionátu, to není rozumné. Van der Voort neměl šanci cokoliv dělat. Van der Voort je vám taky zvláštní pout, byl to naše jednička v Olympiku Marseille, v loňské FIFA, v naší kariéře. Ale tady je soupeř a je potřeba mu dávat góly. Výborný vstup. A už pátý gól Henrika Jensena na tomto šampionátu. Jensen teď výborně poslal balona Seideho, vyslal tohoto chlapíka dopředu. Ten přihrává nepřesně. Jensen ještě na Eviena. Evien ještě udržel balon na Pedersena, opět Evien. Tady je střela, je to 2-0, Odegaard! Skvěle, tak to je fantazie, absolutní. 2-0 v 16. minutě. Takhle jsme přesně potřebovali Belgii odrovnat. To je Vončo, to tam byl ještě Jensen volný. Ale Odegaard to trefilo fantasticky. Krásně. Teď tady Jensen dostal dobrý balón od Haalanda a pálí směrem kupředu a Van der Voort už mu podruhé sáhl pod nohy a vytáhl balón spod Jensenových kopaček, tak to je obrovská škoda. Belgičané si v defenzivě a hrajou s ohněm, teď dokáže pát dopředu Franks, ještě Zaruri a něco se píská. Ale Belgičané opravdu v zadních řadách mají velké mezery a když vám tam nabíhá Haaland s Jensenem, tak to může být velice bolestivé. Haaland na Jensena, ten to udělal skvěle! Jensen na Eviena a toho vychytal Van der Voort. No tak to jak teďkon Jensen podržel balón a připravil tady tu šanci Evienovi. To byla fotbalová lahůdka, ale Van der Voort skvěle Eviena vychytal a drží belgické naděje. Jensen teďkon zkusil provedit Van der Voorta z velkého úhlu a nečekaně. Trefil to výborně. A býval by Van der Voorta překonal, ale bohužel ten balon letěl moc vysoko, ale dobrý pokus. Je to konec první půle. Norové vedou nad Belgičany 2-0 naprosto zaslouženě. A pokud Belgičané rychle něco nezmění, tak se s tímto šampionátem rozloučí už v finále a Norové půjdou dál. Jensen Tredikon výborně přechází přes obránce. Jensen přestřelil! To se nedí pravda, Jensen mi to padlo na levačku do kroku. A ten balon jsem moc podebral a zase to letělo nad, no tak to je škoda. Seide teďkon přihrál Jensenovi, který si s tou přihrávkou výborně poradil. Jensen přihrává do tutovky, ale Teate ten balon zastavil. Neskutečný blok jednoho z obránců. Wow! Jensen vyzkoušel pozornost brankaře Van der Voorta, ale opět mířil těsně mimo. Tohle byl pěkný střelecký pokus z dálky, ale mimo. Je to 20 minut do konce a Henrik Jensen si potřeboval odpočinout. Má toho dost, dneska toho naběhal strašlivě moc.
A teď bude čekat, zda to jeho kolegové zvládnou a vidíte, že ty stylety střely tady těsně nad. A jinak dobré. Nakonec ještě v 73. minutě snížení Belgičanů na 2-1, závěrečný tlak, ale už nevedl ke srovnání a Norsko tak postupuje do semifinále mistrovství Evropy. Tak je hotovo, čtvrtfinále je u konce a byly to všechny velice vyrovnané zápasy, nicméně asi docela očekávané výsledky. Pojďme se na to podívat. Takže samozřejmě Norsko porazilo Belgii 2-1, to víme. Bohužel Anglie porazila Českou republiku 2-1, Česká republika tak končí a nebude tedy v semifinále figurovat, velká škoda. Němci porazili Wales 3-1, to byl asi taky očekávaný výsledek. No a hodně se čekalo, jak dopadne zápas Španělsko-Francie. Ten nakonec zvládli Francouzi 3-1 a jdou dál. Taky jsem cítil, že by to mohli být větší favoriti. No takže my můžeme narazit na někoho z trojice Anglie, Německo, Francie. Tak kdo to bude, přátelé? Jdeme se podívat, jaké bude semifinále Anglie. Takže si zopakujeme souboje z kvalifikace na Euro. Byla z toho jedna výhra Anglie, jedna výhra Norů. Takže tady se může hezky rozhodnout. No a druhé semifinále si společně odehraje Německo s Francií. Je tady semifinále mistrovství Evropy, které si zahráme proti Angličanům. Trošku mě mrzí, že narážíme zase na Anglii, ne z toho hlediska, je to Anglie, ale z toho hlediska, že bych bral, kdybychom měli i nějaké jiné týmy. Podle mě jsme ještě třeba s Německem, Francií nehráli, to by bylo fajn srovnání nebo fajn změna. Prostě když už hrajeme semifinále, tak hrajeme s týmem, kde tady jsme hráli prostě v kvalifikaci dvakrát a předtím v kvalifikaci znova a furt dokola Anglie. Ale tak co už, je to jak to je. Uvidíme, jak velkou šanci máme porazit Daniela opět Klaasona. Ale jak vidíte sami, tak anglický tým bude velice, velice silný. Všechno známe tváře, vidíte Pickforda, vidíte Stonese, vidíte Alessandra Arnolda, vidíte Gomez, Shaw, Bellinghama, Rice, Mounta, Foudana, Carvalha, Abrahama. Na střídačce Henderson, Chilwell, Rashford, Sancho, White, opravdu síla siloucí. Anglie bude hrát do zastavení 4-3-3. Že by se dalo očekávat, že budou trošku útočnější než zbytek našich soupeřů doposavat. Ale uvidíme, jednou jsme s nimi prohráli, jednou jsme Anglii porazili. Tak uvidíme, jak to dopadne na mistrovství Evropy v takovémto důležitém zápase. Semifinále mezi Norskem a Anglií právě začíná. Končí v síti. Evian to vyřešil nečekaně úplně pro všechny. Já jsem taky nečekal, že takhle zakončí najednou. Ale povedlo se a je to 1-0. No tak to je fantazie. Skvělý vstup do semifinálového zápasu. Jensen tady byl krásně volný celou dobu, ale Evian se rozhodl zakončit sám, což asi nečekal nikdo. A prakticky jako z ničeho to nebyla žádná jako vytvořená kombinační akce. To byl prostě náběh do vápna. Angličané to trošku podcenili a Evian to teda potrestal pro ně nejhorším možným způsobem. Do toho to výborně udělal i Jensen, který přidal Haalandovi. Tady je dobrá přidávka na Jensena. Ten ještě udělal kličku a Stones ho srazil k zemi. Stones sval Jensena na rozhočinic. Faul! Už po druhé! Tentokrát už to rozhočí konečně píska, dává Stonesovi žlutou kartu. Ale Stones teda Jensena evidentně nemůže snést toho vzájemného působení Manchester City. A asi si hoši úplně nesedli.
a z toho se to dává Jensenovi sežrat. Jensenova šance, je to gól! Můžete Jensena faulovat kolik chcete, ale jakmile dostane trošku přímou nahrávku, tak je to smrt pro váš tým. Skvěle na hranici offsideu, Jensen dostal balón a propál Pickforda na rozkvěle 2-0. A Pickford se může rozčilovat tak, jak je zvyklý i v Reálu. Vsteklón. Pozor, Abrahama, je to gol! 77. minuta. Anglie snižuje na 2-1 a opět dramatizuje toto utkání. Tak to budou ještě nervy. Opět náš golman nechtěl nic. Na druhou stranu je potřeba znamenat, že tohle bylo trefené fantasticky Abrahamem. Tohle bylo skoro nechytatelné. Norové se rozhodli, že nebudou jenom bránit a to je to nejlepší, co mohli udělat. Erling Haaland dává gól na 3-1. Obrovská radost celého norského nároďáku a všech norských fanoušků. Norové se nezatáhli, že by chtěli bránit ten hubený náskok, ale naopak šli do útoku a Erling Haaland po třetí překonává Pickforda a Norové si to štrádují do finále mistrovství Evropy. No tak to je absolutní pecka. Konec! Je tu konec, dámy a pánové, Norsko poráží Anglii zcela zaslouženě 3-1. A postupuje do finále mistrovství Evropy, kde se utká buď to z Německé nebo z Francie o titul šampionů. No a do finále postupují, dle toho, jak se to vyvíjelo ve skupinách, jsem si říkal, že by se to asi mohlo stát Němci po vítězství 3-2 nad Francií, takže Anglie s Francií si odnáší bronzové medaile a o titul evropský šampion si to rozdají Norové s Němci. To, že Norsko je silný tým, se tady tím eurem jsem říkal už po kvalifikaci, že Norové budou velice nebezpeční a že mají na to být velice úspěšní. Chybělo tomu jedna jediná věc a to byl Jensen v základní sestavě. To byl ten chybějící dílek, který prostě Norové potřebovali, aby tam byla ta spolupráce. No a 9. července 2028, tedy vlastně ode dneška za 8 let skoro v Reálu, se utkají Norové o titul evropských šampionů s Němci. Co týče nejlepších střelců, tak o ten primát není ještě dobojováno, protože Jensen není sám, kdo ještě bojuje. Tím druhým je pro mě překvapivě Timo Werner. Timo Werner má na svém kontě 5 branek a ještě bojuje s Jensenem a bude bojovat ve finále s Jensenem o to, kdo bude tím králem střelců. Jensen tomu má samozřejmě blíž. Na třetím místě Calvert-Lewin z Anglie, je tam taky Foden, De Ketelaere, je tam taky Haaland, je tam Diaby, jsou tam další hráči, nicméně nejlépe na tom jsou jednoznačně Jensen s Wernerem, kteří si to rozdají o ten titul krále střelců Eura. Je tady finále mistrovství Evropy, Norsko-Německo. Souboj, na který jsem velice zvědavý. Asi Němci mírnými favority. Tady už tady základní sestava našeho týmu, ta už je celkem jasná, ta už se ustabilizovala, Sejde tady zůstává na pozici levého záložníka, Klaeson v bráně. Klaeson má podle mě nejméně zákroku ze všech brankařů tady na turnaji, protože co na ně letělo, to pustil, jinak na ně moc třeba neletělo. No a samozřejmě
Proti nám bude stát celá sestava Němců, ale musíme si uvědomit, že vepředu stojí Jensen s Haalandem a to je dvojice, které by se měl každý bát. To je spousta kvality, spousta gólů, spousta asistencí, spousta úspěchů, spousta fantastického fotbalu. Sestavě tedy Němců v bráně Florian Müller, obrana Wagnermann, Süle, Ginter, Agu, v záloze Goretzka, Kimmich, Sané, Musiala a Havertz a na hrotu Timo Werner. Silný to tým, známe Wagnermanna, Saného, Goretzku, Kimmicha, Havertze, Musialu, Wernera, zbytek už jsou asi mladíci, které FIFA vygenerovala, nebo nějaký mladí talenti. Jdeme na to, finále mistrovství Evropy je tu a první dotyk Henricha Jensena v tomto zápase. Je tady první velká šance zápasu a Timo Werner otevírá skóre. Dvě mouchy jednou ranou pro Wernera. Za prvé Němci vedou 1-0 a za druhé Werner dorovnává Jensena na vedoucí pozici krále střelců. Výborná nahrávka a Klaesen vyběhl a Nero se zastavil, místo toho, aby pokračoval v pohybu. Tím pádem začal couvat a Werner tím pádem měl úplně jednoduché najednou. Kdyby Klaesen postupoval dál, mohl skočit pod Wernera, sebrat mu balón takhle. Z toho vlastně nebylo nic a Němci vedou 1-0. Těžko se tam Norum dostává, teď možná ne, Haaland ztrácí balon, bohužel. Jdeme vlastně do té obrany zabezpečené, není tam průniková přihrávka, takže vlastně jsou hráči zády bráně. Těžko se tam tím pádem dostáváme. A nevede to k žádným úspěšným akcím. Teď možná Haalandova přihrávka na Jensena, který prošel, ale bohužel ani jeho přihrávka nebyla kvalitní. Ale zase to byla přihrávka vlastně do běhu přímo proti stoperovi, Jensen nebyl ještě v ideální pozici. A bohužel tak jsme nedokázali během prvního poločasu vyprodukovat žádnou střelu na bránu tak, abychom ohrozili německou bránu a třeba i srovnali. Pozor na tuto německou akci! Werner teďko nedal, Klaesson poprvé podržel náš tým, další střela, opět Klaesson. Tak teď Werner mohl posadit Němce prakticky k titulu a sebe na první místo jakožto nejlepšího střelce, jenomže to se nepovedlo a dopředu může jít Norsko, zatím Norové poprvé v tomhle turnaji prohrávají, zatím si s tím úplně nevědí rady, tady je přidávka na Jensen a gól! Henrik Jensen dostal ten svůj jediný pokus a zatímco Werner nedal, tak Jensen skoruje. Za prvé srovnává na 1-1 a za druhé se osamostatňuje na prvním místě nejlepšího střelce Eura. Skvělá rychlá akce a Henrich Jensen vyrovnává tohleto finále. Teď chyba Němců v rozehrávce. Jensen urval balón, ale tam sám Haaland se k němu stál místo toho, aby mu uvolnil prostor a naběhl si. Haaland to finále hraje tragicky, absolutně nepomáhá vůbec, kazí přihrávky. Neuvolňuje prostory. Bohužel Erling Haaland nehraje tady ten finálový zápas s dobrým rozpoložení. Teď to na něj Jensen zkusí poslat a Haaland tedy rozehrává na Bergeho. Berge na Seideho, Seide posílá na rozběhnutého Jensena. Tady je Jensen. Ten posílá na Haalanda. Ale bohužel se k Haalandovi ten míč nedostal. To je škoda. Podívejte se, co stropli naši záložníci, Klaesson chytá! Výborně Klaesson, ten se snad rozchytal. A po druhé vychytal Timo Wernera. Skvěle. Pozor na to, už je tady konec základní hrací doby a Wernerova hlavička nebyla úplně přesná, Klaesson chytá. A tohleto finále míří pomalu, ale jistě do prodloužení. Je tu konec základní hrací doby. Finále mistrovství Evropy mezi Německem a Norskem půjde do nastaveného času, protože základní hrací doby skončilo 1-1. V první polovině prodloužení se nic neodehrálo. Teď je tady ta druhá polovina a standardní situace Noru. A teď jsem chtěl říct, že Østergaard může nahrát Jensenovi do gólu, ale nakonec tam byl nějaký faul nebo něco a rozhodčí přerušuje, bohužel.
Teď tady Jensen získává balón na prcha. Posílá ho na Seideho. Seide vrací Jensenovi. Jensen! Posílá kupředu, ale bohužel není už ani síla. Víte, že Jensen už je na červených číslech a tady ten zápas směřuje k penaltám. Bohužel směřuje k penaltám. Bohužel z toho důvodu, že za prvý už nehraje Haaland. Za druhý máme rozhodně horšího brankaře a za třetí myslím si, že nemáme ani takovou kvalitu, co se ostatních hráčů na penaltách týče. Takže finále mistrovství Evropy 2028 mezi Norskem a Německem rozhodnou pokutové kopy. A první z nich bude kopat Henrik Jensen. Ten určí ráz tady těch penalt, tady toho finále. Pojďme to kopnout dobře. Razantně a dobře! Henrik Jensen otevírá skóre! Tak a teď už jenom držíme palce. Timo Werner! Břevno! Břevno! Timo Werner dává břevno! Tak pojď, gól! Vedeme 2-0, to je skvělé! Leroy Sané proti němu Claesson! Claesson nech tentokrát nic, je to gól! Bonen! Břevno tyč, to snad není pravda! Ginter může srovnat na 2-2. Claesson chytá! Nordási, pojď! Ne! Německý brankář chytil a tady je Wirtz, ten asi dá, to je kvalita sama. Claesson chytil tuhle tu penaltu a je tady poslední série. Neskutečný Claesson si chystal všechny záhroky na finále mistrovství Evropy. Pokud Pedersen dá se mistři Evropy, Pedersen! Přestřelil! To se není pravda! Pedersen se střelil! Tak je tady Gorecka proti němu Claesson. Tak pojď Claessone, Gorecka! Je to gól. Je to 2-2. Offegaard. Břevno. To jsou takový kopita, ty vole! To se není pravda. 4 střelci v řadě nedali. Stačilo dát jednu penaltu, no a je tady Agu, který může Němcům získat titul. A je to tam. Konec. Máme kopita, který neumí kopat penalty. Bohužel je to tak. Měli jsme titul šampionu na dosah. Ale bohužel mistry Evropy jsou Němci. Claesson se sebe vytáhl, co to šlo. Už po něm asi víc nemůžeme chtít, chytil 2 nebo 3 penalty. Ale když Pedersen jde rozhodnout finále mistrovství Evropy a vůbec netrefí bránu, tak to je pak těžký. Bohužel. A otázka je, jestli za 4 roky, kdy bude Jensen už skoro 30, na to bude Jensen s norským národňákem ještě mít. Teď už musí zlížet kvalifikace na mistrovství světa a musí zlížet mistrovství světa 2030. Pokusit se uspět, protože na Euro to nevyšlo. Ale i tak je ten panorovský národák skvělý úspěch. Zároveň je taky Henrik Jensen nejlepším střelcem tohoto šampionátu. Překonal tedy Timo Wernera. A to bude pro dnešek všechno, dámy a pánové. Končí speciál tohoto mistrovství Evropy. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, taky odebírat můj kanál, pokud to neděláte. Zapněte si oznámení, ať víte o tom, že vychází nové díly. Pište to do komentářů. Pokud chcete podpořit finančně, můžete si zakoupit permanentku, což mě potěší moc. Já vám děkuji a u dalšího dílu Henrika Jensena, či dalšího jiného, se mějte hezky. Ahoj.